Bob a Bobek na výletní lodi. Slunce se vylouplo nad mořem a pálilo tak, že i létající rybky raději z vody nevystrčily ani nos. Jenže Bob je králík pevných zásad. Nelenit, vstávat a cvičit. Cvičit se musí, i když slunce pere do kožíšku, domluvil kamarádovi. Bobek se protáhl a povídá. Tohle je den jako stvořený pro pěkné koupáníčko anebo výlet po moři. Ukázal dolů. Nad nimi plul zaoceánský parník a na boku měl nápis Havaj. A na horní palubě byl bazén s modrou vodou a kolem stolky se slunečníky a velký bílý klavír. Tak co, skočíme si? Lákal kamaráda Bobek. Klobouk teď letěl přímo nad parníkem a začal se nebezpečně houpat. Lepší skočit, než spadnout, usoudil Bob. A tak svorně křikli uá a skočili do bazénu. Dopadli tam po hlavě a byl z toho gejzíra pak potopa. Voda zmáčela všechny kolem, dámu u klavíru, čišníka s tácem limonád, společnost u stolků a hlavně mrňavého zlostného pána kapitána. Dobrý den, my za nic nemůžeme, vymlouval se Bobek. My jsme sem jen docela náhodou přiletěli. Kapitán byl brunátný zlostí. Jo, tak vy jste sem přiletěli, vztekal se. Tak to zase poletíte, ale přes palubu. A máte vůbec lodní lístek? Nemáte, co? Tak vy jste navíc černí pasažéři, že ano? Bob moudře mlčel, ale Bobek se začal vykrucovat, že nejsou žádní černí pasažéři, nýbrž bílí králíci, jenže to kapitána rozčílilo ještě víc. Vypnul se na špičkách a přikázal. Bohušku, trhej. Jestli si myslíte, že Bohušek je pes, tak jste vedle. Vypadal sice jako bulldog, ale byl to kapitánův pomocník. Vrrr, cenil zuby, jak hned přiběhl. Bobku, prcháme. Honem sem, křikl Bob a zmizel. Zmizel jediným skokem v něčem, co vypadalo jako komín. Ale komín to naštěstí nebyl. Byla to potrubní pošta a vedla do kuchyně v podpolubí. To ovšem Bob a s Bobkem poznali až dole, na hromadě brambor. Bobek, koukej, tady je brambor jako na poli, byl se Bobek. Ale to už nad nimi stál kuchař, podával jim bílé čepice a hulákal. Nekoukat, škrábat a ty uši schovat po čepici. Rozkaz, pane šéf kuchaři, zasalutoval Bob a dali se do škrábání. V tom se Bohušek ukázal ve dveřích. A mám vás, zavrčel a skočil za nimi do hromady brambor. Králíci mu hodili kuchařské čepice pod nohy, proběhli kuchyní a než se ten hromotluk z brambor vyhrabal, ztratili se v jiných dveřích pod polubí. Hele, vy jste tu na tu výpomoc? Zahalekal nějaký chlapík v bílých montérkách a podal Bobovi i Bobkovi štětku a kbelík s lepidlem. Jste přece tapetáři, ne? Tak lepte. No my jsme Bob a Bobek, ale lepíme, řekli králíci a hned se dali do tapetování. Bob tapetu ke stěně přikládal, Bobek po ní jezdil štětku namočenou od lepidla, ale Bohoušek už je zase vyslídil. A mám vás. Zavrčel, neměl zrovna velkou slovní zásobu. Skočil po Bobovi a přilepil se na tapetu a to dá rozum. Než se stačil odlepit, proběhli králíci chodbou a Bob ukázal na železný žebřík, kam vede. Zarazil se Bobek. Dolů, do bezpečí, zval Bob a sil po žebříku. Co měl Bobek dělat? Udělal to po něm. Byli v kotelně.
žár jako v pekle, v rozích 2 veliké ohnivé pece a uprostřed kopec uhlí. Tomuhle říkáš bezpečí? Vyděsil se Bobek a hned na to uslyšeli. A mám vás. Zarputilý Bohužek stál v patře nad nimi, u drapáku, kterými se uhlí nabíralo a házelo do ohniště. Zatáhl za páku a čelisti drapáku chňaply Boba a Bobka. Šup do pece, zasmál se Boušek hlasem babice z pohádky o perníkové chloupce. Ale jak se zasmál, páka mu vyklouzla, čelisti drapáku se rozevřely a králíci padli do náruče kouzelnému dědečkovi. Ten se tu zjevil jako v pohádce, ale pohádkový nebyl. Těší mě, já jsem Harold, povoláním kouzelník. Představil se a smekl černý cylindr. Honí vás Boušek, co? Tak honem, pojďte ke mně. A hned králíky zatáhl do něčeho, co vypadalo jako obrovská bedna. Vidíte, takhle jsem dopadl. Bydlím v bedně a společnost mi tu dělají jen myši. Ach jo, jsem mizerný kouzelník. Umím vykouzlit jen 2. Růže, holuby a tak. A pak zamával tím svým černým cylindrem a začal z něho vytahovat papírové růže, pestrobarvné šátky a nakonec vyletělo hejno holubů. A králíky umíte vytahovat taky? Zeptal se Bobek. Uměl jsem to. Odpověděl smutně pan Harold, ale já jsem smolář. Mně všichni králíci utekli. A nám se zase ztratil kouzelník, pán Pokustolan. Zbyl nám po něm jenom klobouk, posteskl si Bob. A vy tady bydlíte? Zeptal se patrně Bobek. Jen přechodně, řekl pan Harold. Víte, já mířím na Havaj. Na Havaj prý mají kouzelníci Havaj. A tenhle parník tam zrovna pluje. A vy jste černý pasažér, dovtípil se Bobek. Jako vím. Pokýval hlavou pan Harold. Ach jo, řekli smutně i Bob s Bobkem. A jak si tak smutnili, docela zapomněli na Bohouška. Aha, ale Bohoušek nezapomněl a najednou tu byl. Zatáhl za páku. A drapák vyzvedl bednu a vynesl ji spod palubí. A mám je, jásal, když bedna dopadla přímo před kapitána. Prásk. Rozlámala se na třísky a z těch třísek vypadl pan Harold, Bob s Bobkem. Ach jo, pozdechl si kouzelník. Myslím, že žádná Havaj nebude. Bude to průšvih, řekl Bobek. Kouzelník položil svůj černý cylindr na palubu a hotíral si spocené tělo bílým kapesníkem. Nejen průšvih, promluvil konečně kapitán. Všechny vás čeká přímo exemplární trest, řekl a ukázal k zádi lodi. Za parníkem se táhlo asi 10 ledových žraloků. Bobe, co je to exemplární, špitl Bobek. Na nic se neptej a skoč. Křikl Bob a vrhl se po hlavě do kouzelníkova klobouku. A Bobek hned za ním. Kouzelník je chtěl na kapitánův rozkaz cylindru vylovit, ale vytahoval jenom papírové růže, pestrobarevné šátky a když obrátil cylindr dnem vzhůru, vyletělo z něj hejno holubů, ale králíci nikde. Kam zmizeli? Kapitán zuřil a Bohoušek vrčel. Támhle jsou, ukázal pan Harold. Ale já za to nemůžu. Já to kouzlo na mou duši neznám, dušoval se. No, tohle. Bob a Bobek poskakovali po přídi a honili klobouk. Ale ne Haroldův. Králíci chytali svůj letající klobouček, který se k ním zase v pravý čas snášel z oblohy a už ho málem měli, ale najednou mu vyklouzl a přistál na hlavě pana Harolda. A něco se stalo.
Ten ušmudlý kouzelníček se jakoby kouzlem proměnil. Stál tu v nablízkaném fraku a vypadal jako světový variantní umělec. A když se uklonil, zamával jich kloboukem a začal z něho vypadávat bílí a černí a strakatí králíci a byla jich za chvíli plná paluba. Pan Herold šťastně volal: Ušáčkové moji, tak vy jste se mi vrátili. A kapitán zíral a Bob s Bobkem žasli a všichni cestující tleskali a křičeli bravo. A pak pan Herold přiskočil k piánu, klobouk odložil na desku a začal vybrnkávat a zpívat světoznámou českou polku Škoda lásky. Na výletní lodi bylo veselo. Klavírní umělkyně si přisedla na stoličku a hráli s panem Heroldem čtyřručně a ta dáma šeptala: Mistře, hudba je krásná, vidíte? Vy také, madam, opáčil kouzelník, protože ona opravdu jako kouzlem zkrásnila. A Boušek už nevypadal jako buldog a kapitán jásal: Mistře, máte u mě celoroční angažmá. Budete ozdobou našeho výletního parníku Havaji a vy taky, ukázal na Boba a Bobka, kteří jediný vůbec nejásali. Protože měli strach, že jejich klobouky opustí a zůstane u kapitána pana Herolda. Ale kde pak? Klobouk kouzelníka Pokustona se najednou na desce klavíru roztočil a připlatil ke svým kamarádům. Bob s Bobkem naskočili a klobouk se s nimi vznesl do podvečerní oblohy, tak rychle, že ani nestačili panu Heroldovi popřát šťastnou plavbu na Havaj a sobě dobrou noc. Bob se jen ospale zašeptal: Spíš? Ale Bobek už mu ani neodpověděl, protože spal.